Já nevím, jestli já na tom telefonu něco vidět, tam jsou takové kostičky. Jo, to není vidět nic, tam bylo to. Aspoň je to vidět tady. Co si vyřez? S takovýma věcma, jako jsou běžci, se disgolfy si museli potýkat. No to není, no, ten dron byl lepší. Tak to je midrange, no. Vidíme, co provede z toho přina. Byl horší, já. Musíme imitátora posledního. Kde to odpoc? Zase taky házím ještě.